Místní akční skupina Hlinecko vyhlásila 16. března 2018 čtvrtou výzvu k předkládání žádostí o udělení certifikátu značky Kvalita z Hlinecka. Značka je udělována ve třech různých oblastech. O značku Kvalita z Hlinecka v kategorii Výrobky a produkty se mohou ucházet pěstitelé zemědělských plodin, zpracovatele potravinářských produktů, výrobci přírodních produktů nebo řemeslníci se svými výrobky. Druhou skupinou jsou fungující stylová ubytovací a stravovací zařízení na území místní akční skupiny. Třetí kategorií jsou zážitky, tedy unikátní a jedinečné služby nabízené občanům nebo návštěvníkům regionu mimo stravovací a ubytovací služby. Zájemci o udělení značky mohou podávat žádosti osobně v kanceláři místní akční skupiny Hlenecko do 16. dubna 2018 v pracovních dnech od 7.30 do 15.30, případně mimo tyto hodiny po telefonické domluvě. Podrobné informace mohou žadatelé o značku nalézt na webových stránkách www.mazhlinecko.cz v záložce nebo pod logem Kvality z Hlinecka. Vybraní držitele značky budou oceněni certifikátem na Svatojířském jarmarku v Hlinsku na Betlémě v sobotu 21. dubna. Kontaktní osoba je Iva Groulíková, administrátorka regionální značky.